myslím, že jsme odehráli velice slušné utkání proti takhle profesionálnímu týmu. Na jejich palubovce jsme dali 71 bodů, což na to, že jsme složený tým ze studentek a pracujících, tak je velmi skvělý. A když se podíváte na skóre, tak naše české hráčky dali vlastně i víc bodů než ty jejich český, tak za to jsme taky velmi šťastní. A samozřejmě USK gratuluju za tenhle úžasný okamžik, protože ta vlna neporazitelnosti je skvělá. Já si myslím, že jsme zahráli dobrý zápas na sladnetí oproti jiným předchozím zápasům letošní ligy a snad jsme byli jako důstojným soupeřem domácímu týmu.